Maximální rychlost 120 km v hodině, indikovaný výkon 2500 koní, přetlak páry 16 atmosfér. To jsou základní údaje tříválcové rychlíkové lokomotivní řady 498-1, kterou jako jeden z posledních typů parních lokomotiv u nás vyrobili v počtu 15 kusů závody Škoda Plzeň v letech 1954 a 55. Dodnes se dochovaly tři stroje z rodiny legendárních Albatrosů. Dva z nich jsou v provozu. Thank you.
Pozorujte v koleji. Jaký zdroje staví ještě dál? Nemá chlap. Thank you.
Kolego, postavte se bokem tam. Hej! Hej! Bokem. Taky. Thank you.
Děkuji, že nejsou si to dali.